Řekněte mi, co byste chtěli na dovolené zažít, já vám řeknu, jestli se vám to splní. Honziku, já tě znám. Tohle to dojede k moři perfektně ještě dneska. Slibuješ a dopadne to jako vždycky. Tak tohle je brouček. Je, ten je krásnej. Myslíš, že vám tenhle archiv dojede? Chytej! Tak jedem. Jedu jak Schumacher. Já to udělám. Tati, ty jsi to urval? Proč nejedem? Nejedu. Tak jeď. No to nejede. Tak se volej Vildovi. A co mu asi řeknu? Že to je rozbitý.